jsou survival games. Tohle jsou party games a tohle jsem já. Party games jsem hrál jen párkrát v životě a vůbec je neumím. Jak to tedy celé dopadne a dokážu vyhrát? To vše se dozvíte v tomhle videu. Taky můžete dát odběr, protože se snažíme dosáhnout 10 000 odběratelů do konce roku. No a jdeme na video. Máme tu první minihru. Měli bychom teda hádat písničky, takže to vůbec nevím. Okej, to už někdo uhádl, kámo. Ty týpci to podle mě typujou, takže zkusíme taky něco typnout. Nevím, jestli za to dostanu copyright, každopádně doufám, že ne. Okej, kámo, zatím jsem netypl vůbec nic. To nejde stíhat, kámo, oni to jsou hrozně rychlí. Okej, no tak tohle, kámo, bylo dost divný. Každopádně další minihra je Get Down, takže to by asi nemělo být problém. Pokud nevíte, tak už jsem nějakou podobnou minihru točil, takže jsem v tom docela dost velký profík. Každopádně jdeme na to. Prostě se tady tak dostaneme co nejníž. To je i vlastně úkolem této minihry. Taky mám půl srdíčka, to není úplně dobrý, ale já to zvládnu, kámo. Teďkon sem, potom sem, tak sem a sem. Nádhera. Počkat, já jsem nevyhrál. Ok, on mě nějaký týpek předehnal, kámo, to byla milisekunda. Ok, tady na to znám takovej dost dobrý trik. Budeme se takhle koukat kudy a jdeme prostě těžit, kámo. Tak, vytěžíme se tady beacon. Aha, ona je tady pavučina. Já myslím, že tady beacon celou dobu, kámo. Tady bych to trochu pozastavil. Beacon tam totiž celou dobu byl, ale tenhle týpek vedle mě mi pavučinu položil přímo pod nohy. Teď mám kvůli němu obrovské zpoždění, takže budu muset hodně přidat. Ok, kámo, tak tohle asi nedáme. Já jsem si, kámo, nevšiml ty pavučiny, to mě tak štve. Nesmíme se ale podceňovat, kámo. To, že teďko nevyhrajeme tohle, ještě neznamená, že nevyhrajeme vůbec nic. Ok, už jsme skoro dole, kámo. Tamhle ten týpek to pravděpodobně vyhraje. Ale hele, poměrně jsem ho dohnal, takže aspoň něco. Každopádně týpek už je dole, takže tohle asi můžeme úplně vzdát. Ok, bylo to o kousek. Ok, teďko padají listy, takže se budeme držet co nejvejš. Jsem na to docela zvědavej. Moje taktika je taková, si prostě stoupnu takhle mezi čtyři, aby když nějaký spadne, tak abych nespadl samozřejmě já. Ok, ale oni jako jdou takhle po mně, jo, kámo, tady týpci. Tak já budu taky po ostatních. Ne, kámo, no to mizí hrozně rychle a oni ty lidi furt prostě musí jít, kámo, do vás. Ne, kámo, ne, ono to hrozně rychle mizí. Ne. Kámo, chcípni, ne. Nádhera, ty vogu, já jsem vydal. Paráda, tohle to bylo hodně těsný. Každopádně teď tady máme TNT Run, což je docela známá minihra. Musím uznat, no a jdeme na to. Ale zkusíme tady možná někoho odříznout. Ok, nevím, jestli jsem ho zabil, ale asi ne. Nevím, kolik je tady upřímně podlaží. Každopádně jsem na to dost zvědavej. Zatím se teda držím poměrně dost nahoře, což jako je dobrý. Ok, co... ok, já už jsem spadl, kámo. Nevadí. Jsem to trošinku za křik. Každopádně furt jsme ještě na druhém podlaží, takže to je dost dobrý. Tak pomalinku si to tady hezky projdeme, musíme nahnat nějaký sekundy. Tady to takhle projdeme. Kámo, vůbec nevím, kolik nás je ve hře. Ok, už jenom tři, kámo. Tady už jako není moc bloků. Jsme poslední dva ve hře, kámo. Ok, já mám tady jako nejlepší možný spot, ale tohle už asi nedám, kámo. O, nádhera! Vyhrál jsem, ty krás, zase mega těsný to bylo. Každopádně teď tady máme explosive bow. Mám asi zabít ostatní hráče, ok, tak tohle to bude asi rychlý. Tady asi dostanu, kámo. Tak pojď, týpku. Ty jsi mrtvej? No, nebo já jsem mrtvej, kámo. To je tak to je takový zmatek a jsem mrtvej. OK. Další minihru máme kámenušky papír a já vedu, takže jsem naprosto spokojený. Co dáme, hele? Co dáme, kámo? Můžu se třeba podívat k ním? OK, asi nemůžu, ale všichni dávají nůžky, takže dáme taky nůžky, kámo. OK, hele, budeme věřit našemu týmu a dáme nůžky, tak pojď, kámo. OK, jo, byly to nůžky, nádhera. Oni dali papír, takže to bylo dobrý. Co dáme teď, kámo? Podle mě bych dal kámen. Já bych dal kámen. Tak pojďte za mnou do kamene. OK, byla to remíza, takže jdeme znova. Dáme nůžky, oni podle mě... OK, zase remíza, kámo. OK, podle mě ten týpek dá papír, takže já dám nůžky. Jo, já dám nůžky, kámo. OK, prohrál jsem. Nevadí, nevadí, kámo. Furt vedu, takže se asi nic neděje. Každopádně tady stojí minihra, že prostě ničíme kitky a dáváme to Iron Golemovi, kámo. Tak, jdeme je všechny dát Iron Golemovi, kámo. Doufám, že to stihnu. Tak, vem si kitky, kámo. Vem si moje kitky. Kámo, já ti chci dát svoje kitky. Pojď, kámo, vem si moje kitky. Vem si moje kitky. Vem si moje všechny kitky. OK, no tak jsem prohrál, to není úplně dobrý, ten týpek mě trošinku dohání. Každopádně, co máme teď? Máme padací envilky, dobře. Týpci jsou uzdí, to nevím, jestli je úplně dobrá strategie. Každopádně, já se jdu hejbat. Zatím mi to docela jde, nechci to zakřiknout. Koukám, že tady budou asi nějaký rychlosti různý. A teď je rychlost 1 ze 7, kámo, takže to pak asi bude fakt rychlý. Za 5 vteřin asi bude další rychlost. Jo, už je rychlost 2. OK, kámo, už to začíná být docela drsný. Ve hře nás je ještě furt docela dost, myslím si, že 5, ok, už 4, dobře, dobře, kámo. To je vysoká šance na výhru, každopádně teďko mě to málem trošinku rozmáčklo. O,
a jsem mrtvej, kámo. Jako zabilo mě to, ale neřekl bych, kámo, že jsem tam jako byl. Jenom, hele, nebudu se vymlouvat. Další minihru máme parkour, ten mi docela jde, nebudu nic říkat, takže asi jdeme na to, hele. Takže asi jdeme na to, tak tady takhle vyskáče, ok, mě to nějak laglo, každopádně nevadí, zkusíme to ještě jednou. Teďkon asi sem, teďkon sem, ok, kámo. Týpek už to, vypadá to, že lívnul, ok, už to lívnul, je nádhera. Očividně nemají rádi úplně parkour, kámo, ale já ho asi taky nebudu mít za chvíli rád. To je těžký parkour tohleto, to jsme si nedomluvili. Já myslím, že tady bude nějaký jednoduchý obskok třeba, víš co. Hej, ale já nejsem ale schopný, kámo, doskákat ani tady základní skoky. Dobrý, ale zkusíme to prostě na jistotku, jo. Každý skok, kámo, na jistotku, tak nádhera, to se mi líbí zatím. Tady skočíme, dáme shift, ale to nefunguje prostě. Tyjo, to mi neříkejte, kámo, že to ještě nikdo nedoskákal. Tak, zkusíme to skočit tady znova. Tady ten skok je jako mega těžký, kámo. No, já ho prostě neskočím. A, ok, už to někdo doskákal. Kámo, ne, já jsem prohrál.